Vítám všechny příznivce Diabla 2 Resurrected. V dnešním videu se mrkneme na možná vůbec ten nejsilnější předmět, který můžete sehnat v těch počátečních fázích hry. Pojďme se na to mrknout. Tak, pro začátek se vžijte do role, že jste čerstvě nainstalovali hru, začínáte se tím nějak prokousávat, našli jste nějaký základní vybavení, nějaký základní předměty. Já tady otevřu svýho paladina, kde můžu ukázat například, co mám na sobě v oblečení. Teď já mám nějakou čestu setovku, která má 40% defense, magic, damage redukci a tak dál. Něco takovýhleho, není to osilnivý, není to nějak zázračný a potřeboval bych sehnat nějaký upgrade, jo? Takže budeme se bavit o upgradeu armoru a kde ho sehnat. Seženete ho ukraftěním, vytvoříte si vlastní runový slovo, kombinaci, která vznikne složením run Tal a Ed, a sice jde o armor, který se jmenuje Stealth. Tady ten Stealth je svým způsobem unikátní v tom, že poskytuje extrémně dobrý bonusy, který potřebujete hlavně v těch začátcích. Poskytuje vám teda 25% rychlejší běhání a chůzi, což je strašně důležitý významný stat, protože když na začátku vlastně nemáte žádný pořádný staty, tak ten pohyb po té mapě, aniž byste museli neustále dopíjet staminový potky, je hrozně prekérný a v jednom kuse se dostanete do situace, kdy se musíte zastavit, abyste se takzvaně vydejchali, nebo ta postava se vydejchala, chytili jste dech a mohli jste pokračovat dál. Takže tady ten bonus je hrozně užitečný na začátku. Zároveň je to defenzivní bonus, protože když máte rychlejší chůzi a ten běh, tak to znamená, že rychleji se dokážete uhnout z nějaký šlamastiky, z nějaký situace, kde by vás třeba uklíčili nepřátelé, takže v tomhletom směru je to defenzivní bonus. Zároveň je to útočný bonus, protože čím rychleji se dokážete pohybovat po té mapě, to znamená, tím rychleji dokážete farmit jednotlivý spoty a tak dál. Takže movement speed a ovlivňování rychlosti pohybu v té hře je extrémně dobrý stat. Takže první položka, rychlejší pohyb, druhá položka 25% faster cast rate, zejména důležitý pro ty postavy a pro ty buildy, který se zaměřují teda na víc to kouzlení, na ty spely. Já si umím představit, že například v kombinaci s kouzelnicí, s tou sorckou je to strašně dobrý, a pak třeba například na nekro a tak dál, spíš teda ty klásy, který jedou víc ten casterský build. V případě tady toho mýho paladina to není až tak důležitý, ale samozřejmě taky záleží na té strategii, kterou jste vybrali pro to levelování. Další bonus, 25% faster hit recovery, tohle je hodně užitečný, protože to vlastně ovlivňuje ten časový interval, za který je schopný ta vaše postava se dostat z té fáze, kdy distonáte ten hit, proběhne ta animace, že ona se z toho zpamatovává a rychlejc vlastně můžete pokračovat dál v tom kombatu. Takže užitečný stat pro všechny, plus 5% na dexteritu, paráda, protože díky tomuhle vlastně můžete equipnout do nějakých jiných slotů item, který byste normálně neoblíkli, protože nemáte ve statech v základu naházenou dexteritu, do který většina klas prostě neinvestuje. Regenerace many 15%, extrémně, ale opravdu extrémně zajímavý stat, zejména do toho začátku, protože získat regen many takhle brzy v té hře je hrozně těžký, takže to je jedna z nejvíc OP věcí, která na tom stealth armoru je. Plus 15, maximální stamina, velmi užitečný právě pro ten rychlejší kontinuální pohyb po mapě. Pokud začnete hrát, tak zjistíte, že vlastně vaše postava trpí tím, že každou chvíli je prostě udejchaná, musí se zastavit a musí se takzvaně vydechat a popadnout dech. Boost do staminy se určitě hodí. Potom tady vidím poison resist 30% na ten normál, to bude určitě Andariel, poslední finální boss toho prvního aktu. Pokud s tím máte problémy, tak stealth armor vás v tomhletom směru určitě podrží. Některé klásy, který si ten stealth armor budou nechávat nejenom na průběh normálem, ale dokonce i do toho nightmareu, tak určitě teda na ten nightmare potom Andarielka
tam se projeví ta síla toho stealth armoru. Magic damage redukovaná o 3. Nic zázračného, ale je to fajn tady ten bonus tam mít. Takže to je souhrn těch všech statů, který vlastně získáte ukraftěním runový kombinace stealth dvou run Tal a Ed, který jsou velmi jednoduše sehnatelný, už jak říkám, na normálu a dokonce v prvním aktu. Takže jednoznačně doporučuju všem hráčům, kteří začínají s tou hrou, dá se říct, že úplně bez ohledu na klásu, ať už hrajete cokoliv, ať je to paladin, kouzelnice, nekromancer, asasinka, vlastně jakákoliv klása, všem se vyplatí ukraftit si tady ten stealth armor. Některé klásy ho vymění dřív, protože najdou něco užitečnějšího, co je boostuje víc. Naopak některý klásy si tady s tím armorem vydrží strašně dlouho, ať to bude třeba ta zmiňovaná Swordska, která vlastně i celý Nightmare může vlastně běhat tady s tím základním jednoduchým stealth armorem. Jako bonus na závěr jsem tady vedle ukraftil ještě jeden téměř, já budu říkat téměř stealth armor, jo. Použil jsem tady taky item brnění, který má dva sokety, vložil jsem tam Tal et runy, ale prohodil jsem to, vložil jsem je tam obráceně, abych vám demonstroval, co se stane, když to teda omylem popletete a ty runy tam nedáte ve správném pořadí. Když to protočíte, tak bohužel žádnej stealth armor z toho nevznikne, získáte jenom item, který má ty statický dva vlastně bonusy, který tam aplikují ty runy. Takže pozor na to, abyste to nezaměnili, vidíte, že ten rozdíl v té kvalitě, v té hodnotě toho itemu je úplně neuvěřitelný. Tak jo, to je pro dnešek všechno, takový kratší video, ale já jsem chtěl ukázat vlastně sílu tady toho itemu, který je neuvěřitelně jako přebůstěný, a doporučit ho všem začínajícím hráčům, takže běžte do toho, sežeňte si runy, ukraftěte si stealth armor, hrozně vám to pomůže. Za mě to teda všechno, jestli se vám video líbilo, tak určitě hoďte tomu like, dejte si odběr a případně mi napište dolů do komentářů. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau.